my jsme Grtení Bundu a tohle je naše oficiální první video, které je video. Tohle je můj spoluparťák on the Airsoft. Čau. A tohle je video o tom, co se na tomto kanále bude dít a nějaké informace. A co můžete na tomhle kanále čekat? Sketche, unboxingy, hlavně Airsoftek, různé tipy a triky na Airsoft. Všechno, co tady na tomto kanálu uvidíte, rozhodně doma zkoušejte. My jsme trénovaní profesionálové, jsme pod dohledem trénovaných profesionálů a mám tady lékárničku pro případ nouze, kterou naštěstí nepotřebuju, takže ji zázu. Jako hlavní vystupovatel tohoto kanálu budu skoro na každém videu. Potom je tady můj spolumajitel Mínek a náš kameraman. Čau. A ostatní členy tohoto kanálu můžete vidět na našem společném Instagramu Grtení z bunkru. Už tam nějaké fotky jsou docela libové. A je to hlavně o tom, když se podíváte teďka, v jakém to stavu hnusném, tak dříve to bylo úplně nádherný bunkr, ale prostě staly se věci a právě kvůli tomu jsme tady jenom my tři a nestavíme, jenom tady si povídáme o ohně, oběkáme špekulně, chillujeme a s ostatníma členama budeme natáčet, až když dojedou z hor nebo z dovolený. Teď k úvodu všechno, doufám, že se vám úvodní video líbilo a u dalšího videa. Čau.